Zdravím Šilipařany ze svého kanálu, vítá vás Frodo u dalšího videa a dneska je to takové video, jak mě kontaktovat na Steamu, na Skypeu, popřípadě na Facebooku, ale Facebook sem dávat nebudu, takže na Steamu a na Skypeu hlavně a potom je to takový nějaký info do nového roku. Takže už hodně lidí v komentáři a tak se mě ptalo třeba jaký mám Steam, jestli nezahrajem, jestli mám Skype a tak. Takže jsem se rozhodl, že na nový rok ho teda zveřejním a dneska by ještě mohl být nějaký to téma, no uvidím, jak to ještě všechno stihnu a tak. Takže info do nového roku, teďka někdy jsem se bavil se svým grafikem a už bychom mohli vypracovat nový intro a už mám na to i celkem bombovou písničku, takže můžete se na to těšit. Já bych řekl, že to bude super intro, pokud se s ním domluvím co a jak bych to tak chtěl. A takže nové intro bude určitě. Možná ne hned u toho videa dneska, ale třeba až zítra nebo za týden, to se ještě neví, ale prostě bude. Takže já vám hodím Skype a Steam do popisku. A jako říkám, můžete si mě přidat, já si přidávám lidi, kvůli toho ještě na schvále levluju, pokud by si mě chtěl přidat fakt hodně lidí, tak ať tam mám na ně místo. Můžeme zahrát, ale říkám vám, nespamujte. Protože takové lidi asi hned banuju nebo odebírám. Nesnaším prostě, když mi někdo napíše za minutu 10 zpráv. To fakt nesnaším. A co bych ještě řekl, jo, asi to nejposlednější. Přeju vám hodně štěstí do nového roku 2014. Doufám, že bude jak pro mě, tak pro vás úspěšný. A doufám, že si užijete víc než 2013, protože 2013 pro mě nebyl nic moc, ale nebudu se tady o tom bavit. OK, takže tohle by pro tohle video stačilo. Steam a Skype máte v popisku, klidně si mě přidejte. A uvidíme se u dalšího videa. Takže lajkujte, odebírejte, komentujte a čus.